Šárka Richterová před malou chvíli nezvládla druhé kolo kvalifikace tady na ITF turnaji Vista Prague Open 2017, když prohrala ve dvou setech nad českou krajankou Terezou Švecovou v poměru 3-6, 2-6. Tak Šárko, jak jste viděla ten zápas? Tak já jsem teďka měla jeden trénink za 14 dní včera, tak jsem se šla s tím, že se musím rozehrát v průběhu toho zápasu. To se mi docela potom dařilo, že nejdřív jsem vedla 3-0, to jsem byla taková překvapená, říkala jsem si, upí, jde to. Ale pak ona zjistila, že nedám 3 míče do kurtu a asi 10 gemů v řadě to odehrála. A pak jsem se ale třeba rozehrála v průběhu zápasu a už to bylo mnohem lepší. Na konci už to bylo hodně vyrovnaný, ale nedá se nic dělat, no nestačilo to. Říkala jste, že jste vedla 3-0, co se tam potom změnilo? No ona si uvědomila, že ona dělala hodně chyb, ty první tři gemy, asi 6 dvojchyb zahrála, což se potom lehce hraje. A pak si uvědomila, že to vlastně stačí jenom házet přes tě, já se vykazím a stačilo jí to, no. Překvapila vás něčem soupeřka? Ani ne, jenom asi nestačilo. A poslední otázka, jaké jsou vaše další nejbližší plány? Kavuhra debla tady a potom v Brně ITF-ku. Tak jo, díky a přeji hodně štěstí. Díky.